Milí posluchači, je pondělí a spolu s ním opět další díl podcastu Mluvme spolu. Mým dalším hostem je pan Anton Golikov, finanční ředitel z mezinárodního hnutí Youth Time International Movement. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Co se skrývá za tímhle mezinárodním hnutí? Protože my jsme si v našich podcastech představovali převážně české neziskové organizace a tak tady máme takové unikum, to znamená mezinárodní organizaci, která se soustředí na mladé lidi. A pojďme si nejprve představit, jak tady vlastně funguje v České republice. Naše společnost je vlastně na českém trhu, jestli dá se takhle říct, působí už 10 let. Vznikla v roce 2010 a vlastně na popud studentů škol, že je potřeba více mluvit o dnešních problémech nebo jak se dnešní doba se vyvíjí, včetně jako vzdělání, globalizace a tak dále. A vlastně v té době vzniklo to hnutí a naším hlavním cílem nebo prioritou je zbližovat jednotlivý studenty neboli národy, aby si spolu komunikovali na dnešní téma, v čem je vlastně vidí největší problém, v čem je potenciál a rozvoj do budoucna. Jak konkrétně k tomu, co vy zmiňujete, se staví Česko? To znamená, my jsme prozradím posluchačům, že vaše aktivity se zaměřují na mladé lidi ve věku od 18 do 35 let. To znamená, že v tomto věku už lidé mají své názory, už mají nějaké i své aktivity, kterým se věnují. Čím je ta nástavba právě to vaše hnutí? Co vlastně konkrétně těm mladým lidem vy nabízíte? Já si myslím, že největší prioritu v tom vidím v diverzifikaci, protože my se snažíme organizovat mezinárodní eventy na různých místech po celém světě a vlastně největší přínos, myslím, pro daný lidi je ta diverzifikace jednotlivých národů. Snažíme se vždycky, aby na každém eventu bylo minimálně zastoupeno 30 až 35 zemí, to znamená, že ty lidi můžou navzájem komunikovat, diskutovat na různý téma, protože určitě v každé zemi je to jiná problematika a můžou společně docílit nějakého vzájemné komunikace, zblížit se a vlastně budovat nějaký vztah, buď přátelský nebo na bázi biznesu a tak dále. Já jsem si všiml, že veškerá komunikace i na vašich webových stránkách probíhá v angličtině. Znamená to, že ten hlavní jazyk je angličtina úplně pro všechny, nebo se setkáváte právě v rámci mixu těch zemí i s různými cizojazyčnými, například bloky? To znamená, že některé probíhají i třeba v jiných jazycích. Záleží na jakou událost jde. My vlastně organizujeme buď přednášky na jednotlivých školách, teď je to bohužel pozastavený kvůli covid situaci, takže když organizujeme jednotlivé přednášky například v Čechách, tak je to v češtině, na Slovensku ve slovenštině, ve Francii ve francouzštině, ale naši jakoby hlavní grow je vlastně ty mezinárodní eventy, které jsou dvě hlavní akce za rok. První je letní škola, summer school, a druhá akce je Global Forum a tam je vlastně pracovní jazyk angličtina. Jaké máte reakce od těch mladých lidí, když třeba absolvují vůbec poprvé něco takového v takovém měřítku, protože ne každý se dostane do zahraničí, navíc na takovou třeba konferenci nebo letní školu. Co jsou vlastně ty první reakce těch účastníků? A stává se, že právě chtějí s váma pak dlouhodobě spolupracovat. Ano, většinou máme pozitivní reakce po každému eventu, vlastně rozesíláme dotazník spokojenosti, účastníci tam vyjádří, co se jim líbilo, co ne, ale většinou se tam pak řeší jako takové maličkosti, že třeba bychom měli víc používat, například v dnešní době nepoužívat papír, ale víc jako digitalizovat veškeré věci, jako takové připomínky, ale veškeré věci, jako se týče náplně workshopu a tak dále, jsou většinou, nebo z 99% jsou pozitivní ohlasy. Ještě bych si k tomu můžu dodat, tomu Global Forumu, tak tam si vidím, to je naše jakoby největší akce za rok a plus, co je na tom zajímavého, my vlastně přes naše sponsory se snažíme získat finanční grant, aby ty jednotlivé projekty mohly být realitou, takže organizujeme, jmenuje se to Idea Grant Competition, a jednotlivec, který má nějaký nápad, který souvisí vlastně s vylepšením dané situace v jeho regionu nebo rozvojem, tak může získat grant až do výše 10 000 eur. A jak to vlastně všechno probíhá? Nám vlastně účastníci posílají svoje projekty, naše odborná komise vyhodnocuje ty projekty, v té komise většinou se snažíme zapojovat trenéry nebo speakery, který mají s tím zkušenosti.
plus spolupracujeme s velkýma společnostmi jako typu Deloitte a tak dále, který mají jako velkou hloubku do toho, aby pochopili, jestli vůbec je reálný ten projekt uskutečnit a jaký to má dopad na lidi, a vlastně potom vybíráme 10 finálních účastníků a ty si zúčastní přímo Global Forum a tam prezentují ten daný projekt před živým publikem a před porotou. To znamená, že každý rok se na tohle forum dostane 10 nejlepších Čechů, jakoby, co projdou vaším vlastně výběrem s těmi jejich nápady? Ne, jako může se to samozřejmě stát, pokud my nemáme jako ograničení, že by to byly Češi nebo jiná národnost, je to mezinárodní projekt, takže kdokoliv na světě může ten projekt poslat, pokud je životoschopný, odpovídá, splňuje základní kritérie, nemělo by to být zaměřený vyloženě jako na komerci, ale mělo by to pomoct dané oblasti. To znamená, že mezi tu 10 projektů, co byste zmínil, tak to je v rámci jako globálně, ne ano, z České republiky. Ano. Vzpomenete si aspoň na nějaký projekt, který byl z českých hlav, který třeba měl i úspěch a dozvěděl se o něm svět i díky právě Čechům? Z českých hlav bohužel zatím jsme žádný projekt neprošel. Měli jsme pár kandidátů, ale neprošli do finále. To znamená, že čeští účastníci tam pak jedou jako do publika. Je to tak? Ano, dá se tam dostat, buď prezentujete projekt, nebo můžete přijet jako účastník, zúčastnit se workshopu, různých keynote speeches a tak dále. Je tam jako, můžete se zúčastnit celého programu, jenom je tam rozdíl ten, že neprezentujete svůj projekt. Ty jednotlivá fóra jsou vždy tematicky zaměřená. My můžeme prozradit, že na obzoru je další fórum, které se bude konat. Můžeme si říct, jaké tematické zaměření bude mít a o čem budou vlastně mladí lidé diskutovat? Ano, tak nejbližší fórum bude na konci srpna, začátkem září v Srbsku. Na toto fórum jsme dostali grant z Evropské unie a bude se zaměřený na vznik žurnalistiky, je vlastně svoboda slova, jak vlastně poznat fake news a co je s tím v dnešní době spojený. Co podle vás budou hlavní teze té diskuze? Protože zaznamenáváme hned několik mezinárodních právě kauz. Myslím si, že zrovna i ty by mohly být tématem pro mladé lidi. Jakým způsobem se pak dostáváme hlouběji do té problematiky? Jsou to například nějaké návrhy, jak by šlo něco vylepšit, nebo se jenom zkrátka debatuje o tom, co se stalo? Jaká je praxe tady těchto akcí? Ta konkrétní akce je trošičku jiná, ale princip je podobný. Tam vlastně probíhá, že bude mít odborníky na daný téma, který působí v daném oboru desítky let, a vlastně účastníkům předloží, ukážou, jak to vlastně v praxi vypadá, jak rozpoznat, jestli se jedná o fake news. A potom samozřejmě vždycky bude debata a na konci každého dne je takový jako domácí práce, sestavit článek, popřemýšlet nad tím tématem a více do hloubky vlastně se zapojit do toho a nějakým způsobem navrhnout řešení daného problému. Jsem vlastně z webových stránek i vyčetl, že smyslem vašeho mezinárodního hnutí je právě otevřít témata a problémy, které musí ta mladá generace čelit. Do jaké míry si to vlastně ty problémy způsobujeme sami, my mladí lidé? To znamená nejen o tom, že my čelíme těm problémům, ale debatuje se třeba, nevím, jestli jste měl možnost to i slyšet, o tom, jak my sami například tomu přispíváme, když se třeba bavíme o těch médiích nebo o fake news. Zajímavá otázka. Já jsem, jako můj osobní názor na to, když jsem se zúčastnil těch konferencí, vlastně to, když si konkrétně bavíme se o fake news, tak v dnešní době hodně lidí ovlivňuje sociální sítě. A dá se říct, že 85% lidí v závorce se jim říká followers, který vlastně nasledují názor nějakého svého člověka, který jim říká nějakou pravdu, ale ve skutečnosti ta pravda není úplně tak, jak to je. Většinou se snaží přes svoje kanály prodat věci, vydělat na tom peníze, ale není to o tom jako poznání té pravdy nebo co se zatím skrývá. Nebo takhle, člověk zůstane prostě u jednoho zdroje a nedostává se dál do hloubky, jestli by to mohlo být jinak.
Mě zaujalo právě to, že ta akce se bude konat v Srbsku, protože i v médiích se objevilo několik propojení, například i na Rusko, co se týče ruské vakcíny Sputnik a podobně. Má to nějakou vazbu, to místo konkrétní, i třeba na vážnost mediálních nějakých nástrah, nebo naopak, jak vznikla třeba, jak vlastně dopadla ta volba právě na Srbsko? No, Srbsko vlastně, my jsme vybrali už to je asi 2 roky zpátky. Bohužel ta covid situace nám to celý posunula, tuto akci. A proč jsme si vybrali Srbsko, tak vlastně všeobecně známý, že v Srbsku ta žurnalistika a fake news mají docela dost velkou váhu a je potřeba na toto téma diskutovat a nějakým způsobem dát do podvědomí problematiku v tom, že ty média částečně jsou regulovaný, tak proto vlastně vznikla volba na Srbsko. Ještě bychom si možná mohli upřesnit, že když by tato diskuze nebo debata v Srbsku někoho zajímala, tak jak se na ní dostat teda, když jsem mladý člověk, který má nějaké zaměstnání nebo školu, tak zkrátka, kde najít prostor a jak co nejjednodušeji se vám přihlásit a pokusit se vlastně k tomu dostat. Platí se například za to, že tam můžu být, nebo jak to vlastně chodí? Jo, tak konkrétně, když se budeme bavit o Srbsku, tak bohužel už je to obsazený, už jsou termíny uzavřený, ale my jsme se rozhodli, protože to téma je docela populární, tak jsme se domluvili s naším štábem, že uděláme nějaký live streamy přímo z události, takže pokud by někdo o to měl zájem, tak nás může sledovat na našich sociálních sítích, tam budou záznamy, nebo na našich webových stránkách. A kdybychom se bavili o dalším eventu, který ještě není potvrzený, ale když budete sledovat naše webové stránky, tak pokud se nic nezmění a dovolí nám veškerý situace, co se týče možnosti covidu a tak dále, tak by se měl další event konat začátkem prosince a tam vlastně budou na našich sociálních stránkách nebo na webu spuštěna aplikace a tam se člověk může zaregistrovat a tam se dozví veškerý podmínky vlastně té účasti, kolik stojí konferenční poplatek a tak dále, co ho čeká, jaká bude náplň toho eventu a co je všechno s tím spojený. Jasně, takže ti, co teď už je to zaujalo, to naše téma, tak vlastně ti mají teď smůlu, ale určitě na začátek prosince můžou sledovat vaše komunikační kanály. Mě právě ještě napadlo se dozeptat na ty výstupy třeba takových akcí, kde mladí lidé, samozřejmě věřím, že prají mnoho zajímavých nápadů, názorů. Také jsem si všiml na vašich webových stránkách, že vaším cílem je i spolupracovat s dalšími mezinárodními organizacemi nebo i sdílet vůbec ty výstupy v rámci vašeho celého mezinárodního hnutí. Tak jak to probíhá? Co jsou vlastně ty výstupy třeba z takových akcí? Těch výstupy z těch akcí vlastně vznikají takové skupiny lidí nebo všech účastníků, stále udržujeme spolu kontakt a potom postupně se snažíme dělat různý webináře a tak dále, takže ty účastníky potom zvem jako moderátory nebo jako speakery, protože většinou ty studenti nebo mají už postgraduální studium nebo kteří už pracují nějaký čas, mají co přidat dalším lidem, své jakoby zkušenosti nebo zážitky z těch eventů a snažíme se tu v závorce jako síť rozšířovat, aby ten dopad vlastně toho daného byl co nejvyšší, protože když člověk se zúčastní toho eventu, tak je to, záleží, jaký je to event, ale řekněme, že tam bude maximálně 60 lidí, ale to samozřejmě nestačí, tak my se snažíme vlastně to předávat dál, aby ty lidi se zapojovali víc aktivně do tohle tématu, aby to dál posouvali. A když se vás zeptám na ještě váš pohled, protože vy sám jste ve vašem hnutí už asi 7-8 let. A tak by mě zajímalo, kdybyste z vašeho pohledu být finančního ředitele mohl vlastně zmínit, proč právě by mladí lidé ve věku od 18 do 35 let se měli k vám připojit, zajímat se o ty vaše témata, k tomu už co třeba dělají a čemu se věnují, tak v čem konkrétně by je to mělo posunout a v čem jim to dá tu nástavbu? Proč by se mladí lidé měli k vám připojit? Tak první Většinou se zaměřujeme, nebo vždy se zaměřujeme na aktuální téma, který vlastně jsou potřeba. Potřeba je řešit buď jako soukromně, nebo i v biznesu. Většinou to je vlastně na, nechtěl bych říct jako na dodělání, ale rozšíření znalostí.
protože v dnešní době, jak všichni víme, tak je potřeba neustále se vzdělávat, neustále se posouvat dál. Tak to je první možnost, že většinou je to na daný téma a jsou tam lidi, kteří nebo speakery, kteří jim předají nějaké nové zkušenosti, nové možnosti vidět to daný téma víc do hloubky. Druhá možnost je určitě, jak se tam setkávají lidi z různých stran, tak tam vznikají po té zkušenosti, co vidím na sítích, nebo jak se s náma komunikují, tak tam vznikají přátelství, které potom přerostou i v nějaký třeba biznis nebo další rozvoj. A poslední podstatná věc, já si myslím, že tím pádem pomůžou dál do budoucna rozvíjet se v daném určitém regionu té dané země, protože my jsme vlastně v Evropě, tak tady neřešíme takové jakoby věci, který pro nás jsou jako normální na denní bazi, nad nimi se ani nezamýšlíme, ale jsou tam třeba účastníky z Afriky, z Nepálu a tak dále a pro ně jsou jednotlivé věci, které jsou pro nás normální, tak pro ně vlastně jsou nedostatkový. Například knihy ve školách, počítače, to je vlastně luxusní věc, kterou student může mít, jo? Tak my se snažíme tím způsobem těma projektama přes to Idea Grant pomáhat vlastně těm lidem, aby i do těch koutku světa se dostala tato technologie, protože můj názor je, že v dnešní době, jak je základní princip mít vodu, tak já si myslím, že je základní princip v dnešní době mít internet, aby člověk se mohl vzdělávat a neustále se posouvat dál a pomáhat vlastně ty dané komunitě okolo sebe. Já si dovolím ještě poslední osobní otázku. Jestli jste vy sám měl možnost teda v zahraničí nějaké takové akce účastnit a jestli máte třeba zkušenost nebo zážitek, kterou si vždy rád vybavíte. Já jsem se zúčastnil skoro, dá se říct, všech akcí. A co mě utkvělo nejvíc v hlavě, ani popravdě neřeknu proč, a byl to projekt z Nepalu. A vlastně se jednalo o základní školy. A oni měli vlastně v těch školách problém, že vlastně tam dívky, když mají menstruační období, tak vlastně nemohli chodit do škol, protože k tomu oni nemají jakoby přístup, nemají vybudovaný zázemí. Tak my jsme vlastně poskytli grant na vybudování těch sociálních zařízení, aby dívky mohly i během této doby chodit do školy, aby se mohly dál vzdělávat. A teď v poslední době, to je vlastně 2 roky zpátky, taky velmi, velmi hezký projekt z Afriky, a tam vlastně jsme pomáhali studentům, dětem vlastně získat obyčejný jako bloky třeba na psaní, aby měli ve škole, nebo byla tam soutěž, vyhrali 4 počítače, aby se mohli víc vzdělávat, tak ty příběhy vždycky mají takový jako pro mě velkou hloubku, že vidím, že prostě radost těch dětí, nebo dětí, jsou to vlastně děti na těch školách, takže nějakým způsobem si cítím se tak jako trošku líp, že jsme jim tímhletím pomohli. Tak já věřím pevně, že těch příběhů bude přibývat. Děkuju moc krát za to, že jste si udělal čas. Držím vám palce do dalších akcí, snad je COVID i nebude komplikovat a bude určitě mnoho dalších zájemců i z českých řad a třeba do budoucna i s nějakými úspěšnými projekty pro prezentaci od nás. Moc krát díky, že jste byl ještě jednou naším hostem. Naším dalším hostem byl pan Anton Golikov, finanční ředitel z mezinárodního hnutí Youth Time International Movement. Děkujeme. Děkuji vám. Naschledanou. A já se na vás těším zase za týden. Další díl podcastu Mluvme spolu najdete na Spotify a dále na webových a facebookových stránkách NGO Marketu. Mějte se krásně a naslyšenou.